Ježiši Kriste, úplně jsem zapomněl, kde jsme a kde jsme. Milí šampioni, vůbec by mě nenapadlo, že se mi po vás bude stejskat. Před týdnem jsem si myslel, jak si odpočinem všichni a teďka najednou to na nás začíná dobíhat. Hele, já mám strach, že zapomenu nejen vaše jména, ale i obličeje, ale že vy hlavně zapomenete všecko, co jste se naučili. Takže ne, tady dostanete domů seznam jednoduchých cviků, ale protože vás znám a vím, že by vám to moc neřeklo, tak se pokusíme k tomu udělat nějakou smyčku a natočit, jak u toho postupovat. Druhá věc, pokud se ozvete, jsem tady každý den od 10 do 15, můžete si přijít pro míče, půjčíme vám domů balón, vy si stoupnete ke zdi a budete pinkat a já se budu těšit, až se vrátíte, že budeme mít už na tu aspoň druhou ligu. Čau.